Jejich první čas byl 53:18. Jsme zvědaví, jestli se jim podaří druhým pokusem svůj čas zlepšit. Jedna taková technická informace pro vedoucí družstev Dorostenek. Jakmile odutočí poslední družstvo Srbice z okresu Teplic, tak nadirigujte svoje šoféry, aby najížděli vozama po té cestě dolů, tady na přípravnou základu, kde si vyndáte nářadí. Znova upozornění pro vedoucí kolektivu Dorostenek. Jakmile odutočí poslední družstvo... Žádáme závodníky, kteří ještě balí hadice, aby urychleně to dobalili a opustili prostor na útočení. Thank you.
Docílený čas je 17. Bello!
Našim chlapcům ze sboru ukáže, jaké je mít to způsobí. Já to nedělám. Představu se, u hasiče zůstanou, kdo znáte byli Poličany, tak to je moje nový bydliště, a pokud se objevíte byli Poličany, tak se tam budeme vidívat. Děkuju chlapcům ze stráže. Pokud budou vlastně aby jsme se nedohadovali. Proudnice jsou jednou ty proudnice, jo? No. Kolik se počítá, tak 7 minut na jednom minutě. A po startovní čistě. Thank you.
zrychlovaná. To nejasný. Natáčím. Já jsem si to viděl sám. Pane kolego, pozor! Mílo, břijo! Mílo, dělej! Zatraste dneska tak ožeru, že nebudu spálit doma. Na 3 místech.
Ale musíš taky zapotřebovat to.